Ahoj! Jsem ráda, že se vidíme u dalšího videa. Tentokrát vám ukážu 5,5 mých oblíbených a rychlých účesů. Tak jdem na to! První z účesů je francouzský cop tady nahoře s tím, že tady je ta slavná půlka, že jednou ho nechám volně rozpuštěný a po druhé ho dám do culíku. Tak, začneme tady nahoře. Začneme vlastně tím francouzským copíkem. A budeme přibírat jenom trošičku. Ale už nepřibíráme za normálních okolností, bychom to brali tady, tady, tady. Ale pořád se držíme jenom vlastně nahoře. Vůbec ho neutahujeme, naopak, necháme ho fakt volný. Tak, ještě jedno. Tak a já ho dopletu až do konce. Natupírujeme nebo necháme volně. A první účes je hotový. Z něho teda následně uděláme ještě jeden. A to tak, že si zčešem tady vlasy. A další účes máme hotový. Tak, já jsem si jenom přidala pár pramenů na zhoustnutí, ale není to samozřejmě podmínkou. Ale vezmu si tady z boku, jakoby zpoza uší, dva takové tenionké, fakt jenom tenionké pramínky. Takže jedno ucho, druhé ucho. A zbytek si lehce zčísnu, tak aby to vypadalo relativně hladce. Udělám si culík, který pak teda sundám. Ale co je ve věci? Tady z těch dvou bočních si fakt jakože pěkně zamotám takový dlouhatánský pramínek. Takže teď mám dva takhle pramínky a stáhnu je úplně u hlavy a dám gumičku, rozpustím tohle a pěkně to uhladím. Tak. No. A je to. Další účes na světě. Další účes je zase strašně jednoduchý, nechám si pěšinku na prostředku, ale dám si tady záležet na tom, ať to mám úplně uhlazené. Tak, culík hotov. Tak a vzadu to takhle. To vytáhnu. Ono to udělá takový bamberlec. Tak a je hotovo.
Tak předposledním účesem je taky takový francouzský cop. Já si dám teďka pěšinku teda úplně na stranu a zapletu takový ten obrácený francouzský cop tady podél hlavy. A sundám se na to prstýnek. Princip spočívá v tom, že prostě to nejdete vrchem, ale přibíráte ty prameny spodem. Takový Elzový cop. Nebo Anový cop. Se pořád pletu. Elza, Anna. Tak a malinko povytáhneme tady ty. A další účes hotový. A jdeme na poslední účes. Ten je takový jako, že zmatete lidi trošičku. Mně se to teda podařilo už párkrát. Tak vršek si dáme tak, jak potřebujete. Kdo má patku, hodí patku. Kdo chce pěšinku do prostřed, dá pěšinku do prostřed. Kdo chce na kraj, tak jak, nebo na bok, tak jako já, tak si to dá taky. Tak a vlasy si rozdělíme do takových pramínků, ne moc tlustých, ne moc tenkých. A gumičky si dáme pod bradu, dejme tomu na úroveň klíční kosti. A když máme vlasy rozdělené, tak je takhle jednoduše úplně namotáme. A připneme. Já je dám tady pod ucho. Se to pak všechno doladí, nebojte. Tak, mám se tady s tím účesem je třeba fakt hodně jako vyhrát. Máte potřebovat hodně sponek, dobrý sponek. Já myslím, že dobrý, relativně. Na to, že se teda absolutně nevidím, jak to mám vzadu. Takže to omluvte. Ale vážně, když si s tím člověk trošku pohraje, tak to nevypadá vůbec zle. Takže poslední účes Mikado je hotovo. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a budu se na vás těšit u toho dalšího. Ahoj, mějte se!